by měl být hotový do konce dubna. Zástupci vedení města Uničova společně s dětmi z místní mateřské školky dnes dopoledne slavnostně v nové části městského parku zasadili dub letní. Akci Uničov uspořádal v rámci oslav 800. výročí od založení města. Událost byla zaznamenána na kamennou pamětní desku. Tady máš víc. A běž tadyhle z druhé strany. Z druhé strany běž, tak to obejdi. Výborně. Jsi chlapík. I děti z Uničovské mateřské školky Jiřího z Poděbrad dnes pomáhali zástupcům vedení Uničovské radnice se sázením jubilejního stromu. Slavnostní akce se odehrávala v nové části městského parku. To místo jsme zvolili, protože se nacházíme v části parku, která byla v minulých letech revitalizována. Tady původně se nacházely kalová pole Uničovského cukrovaru, byla to velmi neutěšená část města a chtěli jsme demonstrovat výsadbou toho dubu tady na tom místě, že i toto ještě nedávno nevábné místo se stalo nedílnou a pěknou integrální součástí našeho města. Můžeš mi říct, co teďka děláš? Sázíš strom, nebo co děláš? Sázím strom. Dub letní. Ano. Určitě si o tom s dětma povídáme ve školce. Je to hodně velká událost slavit 800 let založení našeho města a u příležitosti vlastně sadba našeho letního dubu. My jsme ve školce, máme krásnou zahradu živáčku, kde jsme sázeli hrušeň, ale to už je pár let nazpět, takže tyto děti si to vlastně neužili. Ve školce vlastně sázíme teď na jaře pouze semínka, takže toto je pro ně velký zážitek. Je to v podstatě taková, řekněme, už drobná tradice, neboť před 50 lety při oslavách 750. výročí založení Uničova už byl vysazen jeden strom, byla to lípa na Masarykově náměstí. I když se všichni snažili, pomoci jim přece jen museli pracovníci uničovských technických služeb. Takže to teda děti udělali špatně? Ne, vůbec ne, akorát budeme dělat misu kolem. A potom, vlastně, když se potom stromek zaleje, tak aby tam držela voda, aby neotíkala. Takže vlastně jenom se udělá misa z té hlíny dokola a je to zasazený super. Pro R1 Morava Monika Fleischmanová. Rozšířená baráž o hokejovou extraligu uzavřela svou druhou třetinu. Po 8. kole v podstatě ztrácí naději na účast v elitní soutěži Olomouc, která doma v souboji prvoligových týmů podlehla Mladé Boleslavi. Kohouti zatím získali jediné vítězství v řádné hrací době a se 6 body uzavírají 4člennou tabulku. Kohouti měli parádní začátek baráže, po těsné porážce v Liberci porazili Mladou Boleslav a přivezli 2